Na hlavním tahu silnice Turnov-Harachov mezi obcemi Lišný a Železný Brod byla dne 9. října v budově bývalé hasičské zbrojnice otevřena nová prodejna regionálních potravin. V prodejně zákazníci najdou mléčné výrobky, pečivo, uzeniny, cukrovinky, mošty, pivo a další potraviny, ale pouze od regionálních výrobců. Prodejnu provozují manželé Pelikánovi, kteří podnikají na své farmě v nedalekém Huntířově, kde vyrábí síry a další mléčné výrobky, které jsou v obchodě samozřejmě k dostání. Prodejna je otevřena každý den, včetně víkendu.